Tak čau Vojto. Čau. Pokračujeme teda s naším Ioniqem. Já nechci říkat projektovým, prostě je to vráček. No je to vráček, no je to takový projekt. Nicméně v podstatě předek, to už jsme předtím asi ukazovali, máme skoro hotovej. Tam jako budou dodělávat se nějaký drobnosti, plus teda až vyřízneme v okno, tak bude potřeba opravit tyhle zmáčknutý hrany těch sloupků, ale to doufám půjde. Opravný plechy na to vyříznutý máme. Takový nějaký detaily, typu ještě dořešit ten blatník, ať to prostě vypadá trochu méně blbě a nějaký prostě tady malej zlom na kapotě a tak. Takže to ještě budou nějaký dodělávky, detaily, ale v zásadě má to světla, jo, všecko tam je. Asi bych se toho nebál. Horší je ten zadek. My jsme teda samozřejmě to auto rozhodně neprojeli, ale během té neprojížďky jsme zjistili, že radar zatím nefunguje. Ten funguje nějak divně. Nepíše chybu, ale to auto nezastavilo, jako vypadalo by, že by nabouralo. Třeba to je důvod, proč to auto nabouralo. Možná. Nicméně tady vzadu je pár věcí, které mě trápí víc a které mě trápí méně. To, že víko kufru je totálně zničený, to víme. Máme tamhle, leží nové. To jsme si byli vyříznout na vrakovišti spolu s celým zadkem. Tady vzadu jdou vidět ještě ty pruhy. Ano, je to bylo to na vrakovišti, rozhodně to nebylo na parkovišti, že by jsme si řekli, že nepotřebují služební vůz a půjčili si to. No, takže já už tady mám odbodovaný třeba to zadní čelo z toho auta, který jsme si tam vypůjčili. No a v podstatě stejná operace bude potřeba udělat teď tady, protože máme nejenom zdeformovaný to zadní čelo, máme i zmačkanou tu vanu, tady tu zadní, která se bude muset taky jakoby vyříznout a vyměnit, opravit. Co mě ale stresuje nejvíc, tak jak to dostalo tu ránu, takže to, že se nám trošku jakoby ta zadní konzola vohnula, to nevadí. Ten samotný hlavní nosník jako vypadá, že je v pořádku, ze spoda jsem si to měřil, tam to jako zlomený není. Ale jak se to tady zlomilo celý, tak to samozřejmě zatáhlo ten blatník a teďka jde vidět za prvý, jak je tady prostě zvlněnej v téhle části a jak tady i nesedí k těm dveřím. Jo? Takže fakticky to, že nám to tady nahoře sedí, že tahle vzdálenost je v pořádku a tohle to se jakoby nikam nepohnulo, je fajn, ale budeme si muset dát práci s tím, abychom tady se budou snažit nepoškodit na tomhle moc lak, aby se to třeba nemuselo ani lakovat. A ve chvíli, doufám, že ve chvíli, kdy se to tady podaří rozdělit a rozpojit a dát to čelo pryč, takže ten blatník půjde narovnat, že se to vrátí zpátky tak, jak to mělo být, takže tyhle všechny promáčkliny, co tam jsou, takže zezadu, že jo, protože tady jakoby já se na to zezadu dostanu, takže půjdou všechny jakoby vyťukat, vyklepat ven, jo, protože v podstatě ono to nedostalo ránu vůbec na ten blatník jako takovej, ono to dostalo ránu sem a tím, že se to zvohlo tady, tak se samozřejmě podeformoval i samotný ten blatník. OK, takže co nás teď teda čeká? Teďka nás čeká odbodovat to zadní čelo z tohohle auta, což fakticky, když já si tady vemu to nové čelo, které tam pak místo toho budeme dávat, jo, tak tady jde vidět, za co to všude drží, jo, že tady máme tyhle body tady, pak nějaký zevnitř a pak tady, že jo, tahle spousta bodů vlastně dole, za který to tam drží, je to tam prostě takhle tak jakoby v této pozici. To odbodování, tam fakticky to probíhá jednoduše, já tady na to mám sadu několika nástrojů, jo, protože tady třeba typicky ten svár, kterým je tohleto zadní čelo vlastně přidělaný, že jo, ke zbytku auta, tak ten je tady, tohleto zatřený. No a já si z toho potřebuji nejdřív, než to začnu odbodovávat, že jo, tak já si potřebuji seškrabat ten tmel, takže já si ho takhle dlátem. Ono by to šlo ono jako někteří lidi to dělají normálně flexou, drátěným kotoučem nebo tak. Já si to spíš udělám takhle, protože z toho je míň bordelu, míň prachu. No, protože já fakticky potřebuju celou tuhle hranu si takhle očistit, abych tam neměl ten tmel, abych se pak dostal na samotný ty body a viděl, kde jsou. Tady na tomhle to bude si myslím trošku složitější, než na tom, co jsme si uřízli na tom zadku, protože jak je to tady místy zdeformovaný, jo, tak já ty body tam budu jakoby mnohem hůř hledat a budou se mi jakoby hůř i odbodovávat. Jo, že já třeba tady vidím, tady ono to, nevím, jak to vynikne na tom iPhoneu, a tady fakticky už vidím, že v tomhle místě je bod. Já když si přesto přejdu prstem, tak tam vidím, že tam je místo, takže já si takhle vezmu důlčík, dám si ho do prostředka
do prostředka toho bodu. Takhle si tam udělám tečku, abych měl vlastně vedení pro ten vrták, protože teoreticky bych mohl rovnou tímhle nástrojem, ale moje zkušenost s ním je taková, že on pak má tendenci vyskakovat, takže já si vezmu radši normálně vrtačku. Takhle, tak se to tam pokusím trefit. Jo, takhle tak si to předvrtám. To mě stačí. A teďka mám ten nástroj, kterým vlastně já jsem schopný, že jo, takhle on má pružící tu tyčku. Jo, takhle mě právě občas vyskočí, takže já se to musím hlídat, tak se mi to neděje. Jo, a teďka mám ten bodový svár vlastně projetej, odbodovaný. No takhle to musím dělat se všema, což tamhle na tom už to bylo vidět, že jich tady není zrovna málo, protože fakticky to je celá tady ten spoj. To samý druhá strana, ještě tady zezadu a pak je to přibodovaný dole k té vaně a tady k téhle konzole, což tady to odbodujeme, ale tu vanu tu už nebudeme ani rozbodovávat, tam to normálně prostě uříznu, protože ta je stejně jako zničená, takže bych se zbytečně s tím trápil, jo, že si to budu odbodovávat, tu zlomenou hranu mě vůbec ničem nepomůže. Stejně tak proto jsme to ani netahali nějak ven, protože fakticky my z těch věcí, které potřebujeme, nemáme hnutýho nic takového, abychom to za to rovnali. Jo? Že jako jasně mohl bych si to za tohle tahat, mohl bych si to za to narovnat, ale fakticky si nepomůžu, protože stejně tu celou vohlou část budu měnit, takže jako nepomůže mi to narovnat si to, takže proto jsme to ani nedělali nakonec. Takže jde se do práce. Jde se do práce. A to asi nebudeme natáčet, protože jako je to prostě 100krát to samé, co jsme teď ukázali. Tak, přesně tak. Fakticky rozbije se to na samostatné plechy, pak možná bude zajímavější si spíš točit, jak to začneme tam skládat zpátky. To odbodovávání samotný je nuda, taková opičí práce. My pokračujeme dál, protože v podstatě, že jo, posledně mě skoro nenechal šáhnout na práci, protože odbodoval to zadní čelo a já jsem tady měl na druhý štaci pomáhat s Audinou, ale tam to taky nebylo potřeba, takže já jsem tady vlastně jenom seděl a čuměl a vy jste všichni pracovali za mě, což bylo příjemné. Tady jde aspoň vidět, že jsem bez problémů nahraditelný. Není to vidět, protože to nikdo nenatočil. Nikdo to nenatočil, ano, protože já jsem nepoužitelný na natáčení. Takže fakticky jako proto tady nemůžeme ukazovat, jak pracuješ třeba ty, protože by to neměl kdo natočit. No, ale ty si přece něco udělal, protože odbodování máme teda za sebou, ale my jsme ještě dál už. No, fakticky moc ne, protože odbodování, že jo, tak proběhlo, tady to, že jo, odvrtal, takže tohle se celý sundalo normálně. Jediný, co se neodbodovávalo, tak je ta zlomená zmuchlaná vana. Tu jsem prostě říznul flexou, takhle, jakoby, že jo, tady tenhle spoj by se normálně odbodovával, ale tím, jak je to zmuchlaný, tak to nemělo cenu. Nechtělo. Bylo to takhle rychlejší. Ono by se to i blbě, že jo, dělalo na tom zmuchlaném. Právě, sám víš, jak to šlo blbě, když to tam bylo zmačkaný a nebylo to úplně rovný, že se tam, že jo, dostává s tou odtávací korunkou blbě. No, takže teďka máme vlastně auto ve stavu, kde tady vidíme trošku víc to poškození. Tady jsme si zakryli, že ať nám nenapadá bordel do baterky, protože tady pak patří ten chladící tunel. Jo, my tu podlahu pak si myslím budeme napojovat někde tady prostě v tomhletom místě, že jakoby tuhle část podsaď budeme měnit. Vidíme krásně, jak tenhle ten nosník je rovnej a tamhle ten je prostě zlomený. Jasně, a tady je to hnusný. No a hlavně my budeme řešit problém s tím, že tady takhle z boku, když se podíváš na ten blatník, tak tady vidíš, jak se nám rozjíždí tahle spára. Tady nahoře je v pořádku, tady dole se nám rozjíždí. No my vlastně musíme přijít na to, kde všude to máme hnutý natolik, aby se nám tahle spára zavřela a abychom byli schopni opravit tenhle důlek tady a tady tenhle zlom tady. Jo, já první věc, co jsem udělal, takže jsem teda demontoval, to už jsem udělal sám, tak jsem demontoval víčko, tankování, jo. Ano, což je skutečně víčko tankování. Já vím, že vy řeknete, to je víčko nabíjecího portu, ale to je úplně to samé víčko, který mají spalovací verze. Přesně tak. No, potom druhá věc, kterou jsem udělal, tak tady zezadu, že jo, tady to jde vidět, tady je ještě nalepený ten plát, ale ten nám tam nevadí. Ale tady ten protivibrační plát jsem vlastně sundal z toho plechu, protože přesně v tom místě, kde byl, tak je to zlomený, tak je vlastně ta vlnka a na to, abychom ten plech pak narovnali, tak by nám to tam hrozně vadilo.
Teďka potřebujeme vlastně vědět, kde všude ten blatník je poškozený, abychom ho uměli srovnat. No a první věc, že jo, tady tyhle ty špičky nahoře. Ta vzdálenost mezi nimi, jestli je v pořádku, protože takhle, když se člověk koukne na to, tak vlastně vidí, že je to poměrně masivní, takhle jako, jo, že je to poměrně masivní kus, že aby tohle někam ujelo, tak by to musela být fakt jakoby velká rána, která to strhne sebou. No a protože nám ještě zbyl jeden Ioniq, který nebyl zbořený, tak máme referenční auto, na kterém si to můžeme změřit, což jsem udělal. Takže jsem si vlastně změřil, že vzdálenost z těch dvou špiček od sebe a vím bezpečně, že jsou v pořádku. Jo? Mohl bych si to dopasovat i k tomu víku kufru, že když ho zavřu, tak to bude sedět. Jenomže já ho nezavřu, protože on je tak moc zlomený, že pořád, i když tady chybí ta část s tím zámkem, tak pořád prostě nejde dovřít natolik, aby... Jo, to je vidět, no, že to už je úplně špatný. Jo, takže tohle víko je fakt jako úplně naprosto k ničemu, nedává ho smysl opravit. No. Což nám nevadí, protože jsme ukazovali, že máme už jiný. Jo, takže když se na ten blatník takhle podívám odsud, tak tím pádem tuším, že toto hnutý nebude. Jo, první věc, který si můžu všimnout je, že samozřejmě, když mrkneš tady, tak tady vidíš, jak tahle ta část je taková jako hezká. Jo, a tady na druhé straně, tady vidíš, že tady je takovejhle záhyb. Jo, ono to jde vidět i tady zvenku, jak se to tady jako rozjíždí. Jo, takže víme, že tohle je vohlý. No a teďka, jak to narovnat? To je problém, protože když za tohle to začnu rvát jenom, tak ono začnu deformovat něco jiného, ale prostě ve chvíli, kdy je to profilovaný plech, kdy to jsou vlastně takhle dva plechy přes sebe, tak fakticky není jiná varianta, než to, nebo aspoň já o ní nevím, jak bych to udělal nějak hezky, než to zase odbodovat, sundat ten kus toho plechu a narovnat si ho bokem a pak ho přivařit zpátky, a nebo já mám to výhodný, že tím, že jsem tam řízl víc auta, než jsem si myslel, že bude potřeba, tak my ten plech zase máme z toho druhého náhradního policejního, takže já můžu dělat jenom to, že zase tohle odbodujeme, narovnáme tenhle plech pod tím a navaříme tam pak neskroucený plech. Tím vlastně i budeme mít mnohem lépe chycený to, že to máme dobře. Jo, a na konci budeme mít z 10% policejní vůz. Asi tak. Možná i z méně než 10%. Jo. Mně by se líbilo, vlastně proto nechci ani měnit ten blatník, mně by se líbilo na ty pohledové díly, na to, co je zvenku, prostě nešahat a mít tu kastli co nejvíc originální. Jo. Protože teďka vlastně v tuhle chvíli, když vyměníme jenom to zadní čelo a opravíme tenhle nosník, já si vezmu baterku, abych mohl lépe ukazovat, protože na tom ukážu zároveň nějaké další věci. Jo, protože fakticky tady, teď to půjde vidět, tady takhle odsud to jde vidět, jo, že máme zlomený ten zadek toho nosníku, ale tahle ta část tady dál, tu už nám drží i ta baterka, tak tý se vůbec nic nestalo, ta je v pořádku. Jo. Tady to možná půjde vidět i z téhle druhé strany, tady to bude vidět líp. Tady sice není vidět to zabalení, jo, ale tady jde vidět, jak ten nosník, jakoby tahle část je v pořádku a tahle je zlomená. Takže my pak uděláme to, že fakticky odbudujeme ty bodové sváry, kterými to je propojený, tenhle nosník z toho vycukneme ven, vezmeme si náš nezlomený z náhradního auta, dáme ho dovnitř a vlastně změříme si jenom, že nám sedí zase šířka těch nosníků od sebe. Protože pak tady ten nosník dál, že tak tady už je do toho chycená i ta baterka a to víme, že se neskroutilo, protože to jsem si právě měřil mezi sebou, že nám odpovídá, že to jako nemáme posunutý. Takže i z hlediska pak nějaký bezpečnosti do budoucna, nějaký nárazový nebo tak se toho vůbec nebojím, myslím si, že to bude v pohodě. Ale co mě trápí víc, tady když se koukneš, tak vidíš, jak to krásně jakoby v těch spojích už začíná vylézat a reznout. A to je vlastně za mě docela ostudný na to, jak to je jako nový auto, dobře, tak jako je to ze Slovenska, ale zase je to 2017. Ale na Slovensku to najelo v podstatě jenom do té ovce, ne? Tam to bylo chvíli. Tam to bylo chvíli. Bylo to v Rakousku. Jinak je to primárně z Rakouska, kde se solí docela dost. Ale i tak si myslím, že na 2.17, což je vlastně dneska kolik? 8 let, starý auto, protože to už není tak nový. A na 8 roku starý auto to není ještě jako nějak fatálně zlý. Vzpomeň si, jak jsme byli na 8 roku starou takovou tu dodávku od Leafa. NV 200, no ta byla hrozně. A to už bylo s 40 baterkou, tak to nemohlo být starší než tohle. To bylo, myslím, 18 nebo 19. A byla tak zrezlá, že by to už další technickou jako nedalo, kdyby tam byl někdo zodpovědný. Tam vylejzala koroze už normálně z těch spojů plechů, jako tady nahoře a tak. No, tady všude. No, tady spíš je to jako takový mrzutý s tím, že to auto vlastně má i docela malý nájezd a
přijde mně, že Hyundai se i snažil tomu nějakou tu antikorozní ochranu dát, protože tady, když mrkneme do tohle nosníku, který je takhle krásně vzadu otevřený, tak vlastně ty tam vidíš, jak je to vyvoskovaný. No, já tam zkusím nějak posvítit inteligentně, tak. Jo, teďka vlastně vidíš, jak to je vyvoskovaný, že už to někdo nějakým voskem dělal z fabriky a i tak to prostě zvládá reznout, jo, i tenhle nosník prostě je na pár místech orezlej. No a myslím si, že je to proto, že z nějakého důvodu, to zase bude vidět tady, jak ty plechy jsou na sobě přiložený, přibodovaný, tak tady vidíš už ložiska koroze, které tady nějaký vznikly, protože ty máš vlastně 2-3 plechy přiložený přes sebe, těma bodovacíma kleštěma je ten automat takhle jako proboduje. No ale ta kataforéza, do který to jde, ta se tam dává, že jo, až potom. Ty máš nejdřív pozinkovaný plech, z toho se vylisuje a svaří ta karoserie a až takhle tak jakoby hotová karoserie se vlázní kataforeticky, nejdřív teda se nafosfátuje, pak kataforéza, pak se to nalakuje, respektive předtím se tam ještě dodělá ten tmel, že jo, na všechny tyhle místa spoje a tak se nanese tmel. A ten se tam dává právě proto, aby se v těch spojích zbodovaných nedržela vlhkost. Tady to zatmelený bylo, ale evidentně i tak se tam nějaká vlhkost dostala, evidentně i tak prostě tam něco kondenzovalo, nebo to začalo to tam reznout. Takže tomuhle se nedá moc vyhnout, proto je dobrý dělat ty dutiny na autech, protože ten vosk, nebo respektive ideálně třeba Dinitrol ML, tak natolik dobře vzlínají, tím spíš teďka v létě, když je horko, že provzlínají do všech těch spojů, dostanou se mezi ty dva plechy a snaží se tam vytvářet nějakou jakoby vrstvu protikorozní, která by téhletý korozi měla zabránit. Ale je potřeba dělat to ve chvíli, kdy to auto ještě není zrezlý. Tohle auto už je ve stavu, že my si myslím, že tím, že ho tady vzadu opravíme, tak mu neuškodíme, nebude prostě po té opravě horší a víc reznout, než když bychom se do něj nenavážili vůbec. Jo, myslím si, že když mu pak uděláme dutiny, že bez problémů jsme schopni mu dát dalších, 15 let života, že to nebude problém, ale i tak si myslím, že to auto dojde na korozi. Jo, nebude to hned, ale jako fakt těch 10-15 roků myslím si, že pak už to problém bude. Jasně, což vidíme, že teď obecně asi dost velký problém všude. Jo, jako je to na těch autech normální, ale ono to nikdy nebylo moc jiný. Vem si třeba Octavii jedničkovou oblíbenou, jako prostě ty auta reznou. Jo, dost lidí teď hlavně dvojkovou. Mě zarazilo, jak úplně extrémně jsou zrezlí. Dvojkový extrémně, ale tam si myslím, že už je to dáný tím, že fakt i polevili v té kvalitě výroby. Jo, ale nehledě na to, jak kvalitě člověk to auto udělá, furt prostě. A dneska je to teda možná i o tom, že se používají ekologičtější vodouředitelné laky a tak dále, že jako dost lidí řekne, že technologicky se to v tomhle vlastně zhoršilo. Taky od těch aut nikdo nečeká takovou životnost. Dřív to bylo i proto, že ty karoserie byly měkčí a samozřejmě čím měkčí karoserie, tím víc za jízdy pracuje, tím víc se to hýbe, kroutí a tím víc může docházet k nějakým prasklinám v té ochraně a začne to tam prostě pak reznout. Takže je to jedno s druhým. Tady bych se na ten Hyundai nezlobil, přijde mně, že to mají udělaný solidně a prostě jestli někdo chce, ať mu auto vydrží díl jak 15 let, tak tomu musí jít naproti a musí se prostě víc starat. Takže to znamená, že až tady přestaneme natáčet, tak se vrhneme na našeho nebouraného Ionika. Protože ten by bylo škoda, když jako jediný se zatím dochoval bez poskvrnky, tak mu nějak jako v té životnosti nepomoct. No. Jo, ale jako dělání dutin prostě natáčet nebudeme, vrhneme se na to ve dvou. To pak natočíme třeba u Tesly, protože tam zase na to bude větší poptávka. Jo? Když budeme natáčet, konzervujeme tady Hyundai, tak zase jako na to koukne 10 lidí. A když budeme natáčet, jak děláme dutiny na Tesla, tak to prostě uvidí celý internet. Jo? Takže navíc jim furt dlužíme ještě ty plasty do podběhu. Takže já si myslím, že uděláme pak někdy Teslu, taky dokud je teplo a hezky. Tady musíme pokročit s tím blatníkem. Já když se takhle na to kouknu, takhle z boku, tak vidím za prvý, že tohle je tady vmáčknutý ještě víc dovnitř, to jde docela vidět.
No a pak je otázka, kde všude jinde je to ještě jakoby pokroucený, jo? Protože tady vidím vlnku, která tady nepatří, ta bude se muset zaklepnout, že tady je vlnka, ano. Tady je takhle vlnka, jo? Bude potřeba trošku strategicky přemýšlet nad tím, jak to začít rovnat a kde všude to je blbě, protože tady pořád ještě i tenhle plech, tady to jde vidět, jak to prasklo ten tmel, jak se to rozjíždí, pořád i ten plech nám furt stahuje ten blatník vlastně dovnitř, jo? Že my si budeme muset dobře rozmyslet a rozměřit, jak moc tahle ta část ještě přijde ven a narovnat vlastně celou tuhle část blatníků, včetně prostě pak téhle promáčkliny a tak. Ale tohle můžu začít rovnat až ve chvíli, kdy třeba tenhle roh bude na místě přesně tam, kde má být. Hold, doufám, že to dopadne dobře, protože všechny ty ostatní věci nemusí být ani nějak zásadně přesně udělaný, protože prostě tmel a plasty přesto to schovají. Jo, jediný, co nám vlastně jde, o co nám jde, když sem vrátíme to nový čelo a dáme tam správný víko kufru, aby to šlo zavírat a aby to s párama sedělo, což jakoby vždycky, když to budeme dělat, takže si to nenavaříme hned, ale nejdřív si to složíme na sladko, že si to tam prostě přiložíme, přinítujeme, ověříme, že nám to sedí a až pak to přivaříme, tak nám to vždycky nějak vyjde. Jo, ale tohleto, ten blatník, to už je taková věc, kterou spíš by měl dělat nějaký profikarosář, který ví, co dělá. My samozřejmě nejsme profikarosáři, takže z nás budou některý chytat třeba osypky, ale tak to prostě je to levné auto, levná oprava a my nejsme odborníci. Já to pak jako tu hranu, co nebude vidět, tak zvládnu zaklepat. Jo? Já se snažím nepoškozovat to, k čemu je to pak... Co je vlastně viditelný, že tady mě to zase tak moc nezajímá, jo? Ale prostě nechci moc deformovat tady ten kus, jo? Protože teďka já vlastně vidím, že tohle celý bude potřeba taky jakoby ještě jakoby vytlačit ven. No, protože takhle furt vidím, že ta hrana není vlastně zavřená, jo? Že i když ten spodek už je víc rovnej, než byl, tak to furt není ideální. A vlastně, že jo, celý je to o tom, že pořádně nevím proč. Protože třeba tady už mě přijde, že jakoby ten roh jako víceméně odpovídá, jo? Ale zase nevím to přesně, jakože jestli tohle nemohlo zajet víc dovnitř. No. Já si myslím, že se to nestalo z toho důvodu, že to už by to bylo pomuchlaný i tady nahoře. Jo, takže to prostě jenom tahle věc se takhle... Tak já se si takhle, jak to dostalo jakoby ránu a zajelo i tohle vlastně dovnitř. Prostě takhle jenom orientačně tady vidím, že na téhle straně to mám prostě od toho nosníku 31, ale tady, když jdu, tak mám teďka 33. Jo, takže já vlastně tuším, že na tamté straně to ještě o 2 cm potřebuju ven, tu spodní hranu toho blatníku. Když bych si chtěl být hodně jistý, tak můžu udělat to, že půjdu si to přesně tohleto místo změřit na tvýho Ionika, jo, protože tady pak je potřeba vlastně vymlátit ještě i tohle ven, tam pak máme karosářský kladívka na to. Tady zároveň jde i vidět, jak praskl ten tmel, jo, že tady fakticky v tomhle spoji to je prostě taky prasklý, což všechno tohle pak bude potřeba vlastně dotmelit, zase opravit to. No, protože tady bych mohl i spekulovat s tím, jak moc se pohnula tahle část, ale ta se podle mě nikam nehnula. Tohle si myslím, že zůstalo na místě. Jo, že jenom jak nám to tady že rozvírá to, což je pak zase další krok ještě, co by se měl udělat, tak vlastně tady si to odbodovat, tuhle tu část, ať nám to nestahuje ten plech zpátky. Fakticky těch vlnek se furt bojím méně, než ty spáry tady, protože já jakoby instinktivně se snažím samozřejmě co nejdřív zavřít tuhle tu spáru tady, protože ta je hodně nevzhledná a ta už jakoby pak se nedá jakkoliv korigovat, jo? Když prostě ten blatník neposuneme tam, co patří. Odbudujeme ten blatník tady a budeme si muset změřit zase vůči třeba druhému autu, jak to tam vychází. Chceš to teďka udělat? Tak, když tady to auto teďka máme, tak to můžeme udělat. No, tak my tady máme další den. Odstrojování vráčku. Teďka už fakticky jsme ve stavu, že tady vzadu já mám připravený ten náhradní nosník. Tady ještě bude potřeba doodvrtat pár plechů a vlastně vyndat tady zbytek toho původního nosníku ven. Tady už jde vidět, že to mám předvrtaný, ale bude to potřeba ještě tady na stranách doodbrousit a vysekat ven. Tady mám takhle hezky nachystaný celý ten protikus, který se tam pak takhle jakoby vloží. Pod
tou vanou rezervy se to bude muset napojit, ale vlastně se toho nebojím. Na zdravém kusu jsem si oměřil veškeré rozměry, což je výhoda. Tím, že těch ioniků máme víc, tak samozřejmě si můžu tohle udělat. V mezičase ještě byla příležitost a trošku i nutnost, protože kamarád si pořídil taky svýho ionika, tak jsme potřebovali dát dohromady nějaký konektory a další věci. Takže já jsem vlastně tady opravoval zadní svazek k senzorům, který byl přervaný, takže teďka tady jsou všude funkční konektory. Normálně nám fungují parkovací senzory, teda ne úplně moc dobře, když je takhle máme v místě, kde normálně patří zadní sedačky, ale věřím, že když se pak usadí do nárazníku, tak to bude v pohodě. No a teďka jsem se dal do odstrojování víka, protože my si tam budeme muset dát naše náhradní víko, což v tuhle chvíli, že z něho mám všechno sundaný, mám sundaný spoiler a tak dále, už ani nedrží zavřený, protože jak je prostě lehký, tak se zavírá. Tohle je vlastně celohliníkový. No ale teďka budu potřebovat ještě Jirku na to, abych s ním vyřízl normálně strunou tohleto zadní sklo. Ono by to šlo vyříznout i nožem. Já jsem si na to pořídil už před časem kvůli jiným autům takovýhle nůž na to řezání skel, který fakticky, že má tu čepel, je jich tam několik velikostí, že dá se to vysouvat, zasouvat. Teď teda je to tam krásně zaseklý, protože je to prostě je to levné, takže teď s tím ani už nehnu. Až to musel možná ve svěráku vyndat. Nicméně myšlenka je taková, že se to tam prostě takhle tak zapíchne a takhle tak člověk obřezává to sklo kolem dokola, což je jakoby na jednu stranu věc, kterou člověk zvládne v jednom. Na druhou stranu já mám trochu strach u zdravých oken to používat, protože za prvý, že jo, tady si teď nemusím dávat ani pozor, že jsem tady rejtnul, jo, je to jako vlastně úplně jedno, jo, ale když pak budeme dělat třeba to přední okno, tak je to poměrně potřeba si to ohlídat. No ale druhá věc, mně už se stalo, ono, když si člověk nedá pozor a takhle se mu ten nůž začne vyvracet, tak může praskne. Velmi často a snadno prasknout to sklo, jo, takže já jakoby v tomhle případě, kdy potřebuju zachovat to sklo, tak mnohem radši využívám tu strunu. Jo, tady to zadní okýnko malý došlo vlastně docela hezky i blbým odlamovákem. To jsem si prostě obřízl kolem dokola a dostal jsem se tam všude. Tady tohleto okno zase je dobrý, že není zasazený nějak hluboko, ale jako jde to už o trochu hůř. A hlavně já mám s tím nožem pak problém, že jo, tady to ještě nějak tak jako dá, jenomže tady pak za rohem je to už ta hrana toho lepení tak moc vlastně schovaná vevnitř, že já se tam s tímhle nedostanu, že já tam, kam to jakoby strčím, tak tady žádný lepidlo není. Jo, to lepidlo začíná až mnohem hlouběji a nedostanu se tam podle mě ani z této strany, protože i z této strany mě tam ten nůž nevyjde. Jo, takže tam to prostě nezbytně nutně budeme muset vyříznout nějakou strunou a budeme muset být opatrný, protože v čem se zadní sklo liší je, že tady jsou že tyhle ty terminály na ten výhřev, protože to bychom neradi urvali. Tady to aspoň vypadá, že je to tam přidělaný docela dobře, že to zase tak snadno třeba urvat nepůjde. No a jak je to s těma sklama? Proč ty sundáváš tohle? To sklo sundávám tady na tomhletom víku z jednoho prostého důvodu. Protože to víko je zničené, vohnuté a stejně půjde do šrotu a zadní sklo se nám může hodit kdykoliv na nějakého našeho jiného ionika. Jo, takže je to spíš do zásoby. Takže spíš do zásoby, ale zároveň já si pak nejsem jistý, jak to uděláme, až budeme nasazovat to náhradní víko, protože nepodařilo se nám sehnat víko v barvě, máme víko v jiné barvě a s trošku i nějakým polepem. Bude ho potřeba nalakovat. Je otázka, jestli to budu dělat s tím sklem na místě nebo bez něj, protože do takovýchhle míst, typicky, že ho sem, takhle pod tu hranu, když je tam to sklo nalepený, tak já se tam hrozně blbě dostanu. Takže pro mě by bylo mnohem praktičtější si to sklo vyříznout, nalakovat to a pak ty skla nalepit zpátky, což bude mít ještě další benefit, když už jako člověk takhle dělá a opravuje totálně zbořené vráčky, tak je vhodné zachovat původní skla protože pak přijde nějaký jako člověk si to koupit, že jo, po nás a řekne, no to okno je z roku 21 a máte auto 2017, tak to bylo určitě bouraný, jo, ono jako podle těch popisů na tom skle se to dá většinou nějak poznat, já teda teďka úplně nevím přesně jak, ale určitě nějak, jo. Motivace může být i tahle, jo? Takže tady už máme sklo sundaný, tady máme ten spoiler, hromadu věcí vyndaných zevnitř, že jo? Třeba i tu kliku s couvací kamerou.
Takže to všecko jsou věci na jednoduchou demontáž. Tady potom máme hozený... Co to po nás chce? Nic to po nás nechce. Tady máme hozený airbagy, který se mně podařilo už v Polsku velmi výhodně koupit, vlastně ty přední. Máme airbag volantový, airbag do palubní desky ke spolujezdci a ten kolenní airbag. Všechny 3 jsou na tomhle voze vystřelený, takže máme náhradní. A já jsem nechtěl kupovat takový ty běžný sady, jak se prodávají. Ono to není drahý, stojí to třeba 10 000 nebo něco takového, ale jsou to airbagy repasovaný. A úplně nevěřím, že prostě ten Polák nebo kdo to dělá, to tam prostě narve, zabalí to a nacpe tam novou pyropatronu a bude to bezpečný a nevyletí na mě pak při další bouračce něco jako blbýho. Takže tyhle airbagy speciálně jsem prostě chtěl, jsou vymontovaný z vraku, kterýho prostě ty airbagy nevystřelili, takže víme, že máme originální airbagy a ušetřili jsme spoustu peněz, protože v Hyundai jenom ten blbej airbag volantový stojí něco jako 15-20 tisíc a my je máme za 5 000 všechny. Takže to pak bude ještě výměna airbagů spolu s nějakým resetem té řídící jednotky. No a teďka si myslím, že se můžeme dát do kompletního sundání toho víka a můžeme prostě pokračovat. Takže ještě dořízneme sklo. Dořízneme sklo, sundáme celý to víko, normálně ho zahodíme. Ještě jakoby další věc, co si z toho můžeme odříznout, že to můžu prostě teďka udělat úplně prasácky, tak tady prostě hezky ten nápis Electric, jo, protože vlastně, že jo, všechny ty písmenka se nám velmi můžou hodit. Takhle mě může být teďka, padá to úplně hezky do krabice, tam kam to potřebuju, tohle už ne. Jo, všechny tyhle ty písmenka se nám můžou někdy hodit. Na tom náhradním víku je samozřejmě máme taky, protože překvapivě podařilo se nám sehnat elektrické, ne hybridní. Jo, a já tady nebudu ani dělat to nám hezky ukázal, že jo, Pavel tehdy na tom videu s tou Teslou, jak si udělal šablonu na to, kam to patří. Tak já ji tady za prvý dělat nebudu, protože jak to víko je zvohejbaný, tak by mě na tom druhém víku pak byla úplně k prdu. Máme spoustu jiných ioniků. A máme spoustu jiných ioniků, ze kterých si můžeme jakoby udělat představu o tom, kam přesně to přijde nalepit. No a potom, že jo, i to náhradní víko, tím pádem, že má úplně jinou barvu, tak my ho budeme muset nastříkat nejenom z té vnější strany, kde to jde vidět, ale i z té vnitřní, protože přece jako nechceme otevřít kufr a vidět tam stříbrnou barvu například, když jako máme modrý auto. Jo, ale v tuhle chvíli my teda přendáme teďka víko za druhý kompletní víko a to víko zatím nebudeme řešit barvu nic. Tak, na to, že se řeší ta karosařina, tak vlastně je vhodný mít ten díl nenalakovaný, protože tu a tam se může stát, že ještě někde bude kolizní, tu a tam se může stát, že do něčeho bude potřeba praštit kladivem a zbytečně bych si pak prostě mohl odřít něco, co budu dolakovávat. Takže určitě na to dopasování budeme mít normálně plný víko, který, až vyřízneme tady odsud to okno, tak tam dáme. Mohli bychom to sundat hned, ale zase já se nechci trápit ještě s řezáním okna na víku, který se tak jako všude možně mrcasí po zemi. Bude mnohem praktičtější prostě říznout ho teďka v tuhle chvíli, kdy nám to na něčem drží ještě a nehejbe se nám to. Tak jdeme na to, vypínám kameru a jdeme to udělat. Na hezkém víku bys to takhle odrbal, ne? Na hezkém víku bych odrbal lak. Na druhou stranu, když to řeknu úplně blbě, na tom hliníkovém víku mě to skoro může být jakoby jedno. Jo, samozřejmě ano, když bych řezal, nebo když řežeme přední sklo, čelní, tak člověk se snaží jet jakoby naopak co nejvíc po skle. Protože když řežeš sklo, na kterým ti vůbec nezáleží, že ho zničíš, tak jakoby můžeš prostě zařezávat třeba i do toho skla a je ti to jedno. Jo, ono tady jsou i tyhle právě teďka stavící plasty. No, na tomhle odpadním víku nám to je jedno, ale prostě jak říkáš, na hezkým víku, který chceme použít, tak budeme muset být mnohem šetrnější. No, tady už si tě pak vemu na pomoc a s tebou normálně si i vememe pro jistotu ochranný brýle, protože když to člověk pak dělá ve dvou, tak je šance, že neodhadne ten moment, kdy ta struna praskne a poslední, co chceme, je mít vypíchnutý oko, takže vlastně už teďka jsem ty ochranný brýle měl mít. No, teďka právě, když jsme to sundali, jak to je krásně vidět, jo, sem se člověk dostal tím nožem přiměřeně, nebo z druhé strany, ale třeba tady, kde je prostě ta míra toho lepidla, tak jakože to sklo končilo až někde tady, ani z jedné strany se tam fakticky pořádně dostat nedalo,
Takže jediné jako řešení, které jsme tady byli schopni udělat, byla ta struna. A jinak to víko je tak lehké, že když si ho vemu takhle jako na 2 prsty, tak ho můžu prostě normálně, jo, fakt jako lehoučký hliníkový a zralý do šrotu, protože fakt je jako pozvohejbaný natolik, že to nedává smysl opravovat.